200 metrů po hlavní závodce představí na dráze volání Kristýna Štefterová, Slávia Plzeň. Dráha číslo 1, Kateřina Holubová, Lokomotiva Trutnov. A dráze číslo 2, Kamila Stavihoudová, Slávia Plzeň. Dráze číslo 3, Michaela Štěrková, Sportu Bolecí, areál Pardubice. Na dráze číslo 4, Karolina Marešová, Bohemians Praha. Na pětce Tereza Závadová, Sportu Bolecí, areál Pardubice. Na šestce Kristýna Jiránková, Sportu Bolecí, areál Pardubice. Na sedmice Zuzana Čarnecká, Kometa Brno. Na dráze 8, Lejna Betej, Elena Kultman, Rakousko. Na dráze číslo 9, Michaela Svobodová, KSV Kladno. Závodnice Nikolo Žurtová. Na trojce
obecní klub Axis. Na dráze číslo 7 Adela Dolnerová, klub sportovního plavání Blaho. Na osmičce Kateřina Matošková, SPK Liberec. Na číslo 9 Karolina Balážiková, Orka Bratislava. Český rekord Simony je 2 minuty 8 vteřin 61 sedmina a rekord plzeňských sprintů 2 minuty 10 vteřin a 14 sedmin, rovněž držení Simony Vavrtové. Čeká vyhlášení výsledků na 15 stupňů.